jako do hlavy. Pak zmaření velké, proto jsem všichni. Ale jste jsme vám stále. První dneska. Včera jsem, ale držel jsem mluvě, nešel jsem. Myslíš, že psát? On mě furt přemlouval, byl u mě, on se ke mně nakýbloval. Kdo je na tím, ten mluvá. Taky ti dá dojku na měsíc. Jeden byl mexický, kdyby to zvedal 807, bude zájem první výšku. Chytáte, nebo? No, co to je? Nepřijeli. Jsme zatím katné. Viděli jsme. Jsme tam prohráli lodi, ty vole. Kudlicí. Ty jsi dneska jaká? Tady budu a uvidím. Jo. Já nemám robinej robík, ty vole, co je to nepovědět. Ale za úplně. Ne, trpělivý domů. Sparta, ne? No, ale mám to nezapopadný. Se paní Spartě, fukle, bude si za radou, koupím si. Čo to sám na tý ulice, ale. Jsem naštvaný furt, vole. Už 6 let, vole. 8. Hahahaha
Tu chceš ešte dovolenú, že nás... Tak profesionálny záznam. Áno, mne bolí, ty vole. Čo piča by mňa tu tam. Zimu mi nechávam. To sú hraže. Gíre, Žižkov. Dneska od pití? To je. Aha. Jak svině si tam za 500, tak ukoč. Jsem měl zápase. Za to bydlení. Musíte, já říkám, já, ale píze, potřebu píze. Hodinu tam ležel na konci, já jsem píze. Pošlil. Saj. Thank you.
Blade. Stačilo na té hřiško. Nedali go. Kdybych tam měl, Ne,
Jakoby studio dohráno, takové zápasy, jak to probíhalo. Zomr dával dva poslední. Magauer, Polák, vážný, zomr, zomr. Já už jsem tam řekl, že jí nechci pracovat. Cože? Arba druhý.
tak zopakuj, že se podívej na YouTube. Jsi nahlasné, že Dino máš na záluz Neverneurovou. Čo ty si budeš povídat? No. Co mu smál? To by to máte tady Rubence. Měli jste tu měl Rubence, ne? To máme vždycky jenom za rok, jakoby ty vole. No, ale... A ještě takový ten mocatej tady hrál, který by měl dlouhý nákup. To vím, ale já si lidi nepamatuju ten mocatej. Když budu nějakým teď vlastně můžu natáčit ten fanoušky. Co? Vlastně můžu natáčit fanoušky, když budu jít. Jo, děkuju. Matias, jo! Hufi! Hey!
Thank you.
jste! Thank you.
známý lok. Bo! Oh,
Přijďte! Přidáme! Předsedo! Předsedo! Opůl, co s tím má běžit, nebo to můžu říct? Já zpátám. Co uvidíme.